Vítám vás u nás v Krušných horách. Mé jméno je Radovan Gaudin a dnes bych vás rád vzal na místo, které je pro mě nesmírně důležité. Je to kaple svatého Wolfganga a přilehlý starý německý hřbitov. Když jsem byl malý, tak jsme sem jezdili často na výlety. Obecně na nedalekou Komáří výšku jezdí spoustu lidí z Teplic a okolí. Já jsem vždycky si neodpustil návštěvu místního hřbitova, která mi ukazuje to, co tady žilo za lidi, že tady měli své rodiny, své životy, své domy a že museli odejít. A dnes jsem moc rád, že právě tohle místo se stává místem setkávání a smíření. Před nuceným odsunem zde žilo okolo 500 lidí. Po odsunu necelá stovka. Kolem sametové revoluce už to bylo pouhých 10 lidí. Kaple tedy chátrala, nikoho nezajímala. Dnes se ale doba mění. Dnes je tu asi 60 stálých obyvatel. Kaplička tady už byla ale ve středověku, asi ve 14. století. Zdobily ji ale gotické prvky. Tu srovnali ze zemí švédská vojska během 30leté války, a to roku 1634. Na popud tehdejšího majitele Krupky Vojtěcha Václava ze Štenberka se kaplička znovu postavila, tentokrát v barokním stylu. Psal se rok 1692 a práce skončily v roce 1700. Po druhé světové válce přišla pro kapličku smutná doba. Chátrala a byla opuštěná. Přišla ale změna. V roce 2000 byla zrekonstruována díky projektu Příhraniční naučná hornická stezka Krupka, Dubí, Altenberg, Geising. Kaple je zasvěcena patronu všech horníků, svatému Wolfgangovi. Wolfgang von Regensburg byl řezenským biskupem, který se roku 973 zasloužil o založení pražského biskupství. Legenda praví, že svatý Wolfgang přebýval tady na Komáří výšce a žehnal borůvkám. Ty díky tomu dorůstaly nevídaných velikostí. I proto se tady dříve slavily borůvkové slavnosti. Dnes je kaple přístupná široké veřejnosti. Každý rok 1. května se zde konají ekumenické česko-německé bohoslužby, kterých se účastní jak čeští, tak němečtí obyvatelé Krušných hor. Kaplička je tak opět místem smíření, opět místem setkávání. Evropská unie smazala fyzické hranice mezi Českem a Německem. Kaplička slouží jako místo setkávání a smíření obou národů. Krušné hory jsou opět domovem Čechů i Němců, tak jako tomu bylo po staletí. Moc rád se tady s vámi setkám. Ať už 1. května na Den sousedství, anebo 30. října na mši ke Dni svatého Wolfganga.